Hodně štěstí. Užijte si Tak to. vás, buďte tady, jo? Buďte tady, jo? To nebyl rychlý nástup. Ne. Ne, musíš hlídat teďka. No. Nevadí, v pohodě, si. Oni jsou stejný jak my. Strategie, držte se jich. Tak A to odtáhnou. První test bude na 30 kilometrů. Hele, nemůžeme je tam tímhle stylem přivízt po ten kopec. Tak Nebo ich ťahajte zbytočne. Buď nech to urobte 10 sekundový šprint, nech ide za vami, alebo prostě iba choďte za nimi radšej. Tohle je vyhlídková jízda. No však to už neplývá. Takže... To je přivezeme po ten kopec úplně čerstvý. No nás taky, no. Ale chouvní. Jestli se někdo cítí, tak to může zkusit, no. I urobte iba 10 sekundový šprint, či sa nachytí, alebo nie. Či budú za vami. Máme tam nějaký baget? Ale Zdeněk zkouší. Malé, to je slabé. To je slabšie. A jeden se snaží. Dobrý, nejde. Jeden jede. Tak uvolni a nechaj nech sa vyčerpe a... Máš tam díru, jako máš tam furt díru, musí to dojet. Máš tam pořád tak 10 metrů. A už nejede. Jejte druhým. Jedu. Hele, tak co, jedeme s Zdeňkem? Nie, vychoďte za tým tretím, vy sa neponáhľajte. Vychoďte tretím. Nechte je, oni tahají za mnou. Vy se pověste. Tady buď jak ty, Páťo. Zůstaňte vzadu. A buď oni budou... Iba keď niekto z nich nastopí vtedy. Keď niekto nastopí, nech vtedy okrýte ďalší. Koč taky určitě netahej, ty jenom se vez za tím druhým, no. Právě za ním. Zdeněk tam máme mezeru, no. A nejedou za tebou, oni jedou vyhlídku. Ale dva ty, jedu. Jedeš časovku, jo? Jo, podle mě máš tak já dát. si to odjedu sám, to je jedno. Ne, když pojedeš 3-4, 3-2, tak to nechytím asi. Keď vládzeš, ty už choď prvý, keď si im ušiel a ostatní sa držte za nimi, aby zbytočne ste si nenečili.
A zkuste teraz někdo šetrnutý, či náhodou. A tak je tam, má tam 23 vteřin tím. Zkusíte, hej, zase Zdenka dobenete, a není dobré ho stiahnuť. No, tak, není ho tam dobře tahat. Tahat mu jde za něho. Ale kdybychom se měli urvat, tak musíme všichni, aby to mělo smysl jako balík. Aby jsme se pomohli. Musíte třeba 2 aspoň zautočit za raz. Prostě. No, aby to nebyl solovej, ten tam potom skape, že jo? Ale pak se na to rychle vysrat, když se na vás zavěsí. No jasně, když se zavěsí, tak se na to vysrat. Tak třeba 2 můžete zkusit za raz, jestli chcete. Ale ne určitě doule kopca, až se to trošku narovná. Jasný. Máme tam nějaký dech? Jsou tam ty schody? Na chvilku bude, v tunelu. Pojedeme dolů. Pojedeme dolů. Za tunel do kousíček nahoru. A to bude trošku, tu taky bude stupať. Tady můžete zkusit, no, jestli chcete 2 třeba. Zkuste. No já Já nejdu. nejdu. To jde. Kdo si Tak kdo cítil, jde? může Jde? zkusit. Všichni nejdou. Nikdo nejde. Ale Jedem! tak, Jeď, pojď. Paťo, jeď. Ale štěstí. Vy teďka táhnou 4, Jedu, takže jeď, nevím, jedu. jestli chcete jet. Za něma. A jedou. Přestaň. Tak to. Jo, povolte, oni jedou všichni jedou. Akorát urvete Jirku. Ahoj, zlety. Co ten padní válec na ty schody? Milane, běž někam, vole. To tam nepomůže asi, co jsem teda četl. Ne, už jsem ho pinkl, to je na hovno ten válec. Jo. Jako pomalu by možno do schodov, ale vy poďte dole. Jdeme dolů. Myslím, že trošku mi pomohl teďka, nevím. Pocitově. Je to vždycky tak nám pojedeš po schodech, tak ti pomůže jinak, no. Nevím, vyhodila jsem ho. Jo, kechy. Pomáhá. Já teď ještě pojď do schodov. To nemá. Nic nemám. Pokud můžu mluvit, tak se s vámi naučím. Čau. Dejte jim to Čau, pro to. Míša. Čau. Jakou šilítku, ještě mi nezačalo ani segment. Tady to víc se bojím toho kopce. Tady ještě začíná, no. Na kruháči. Fucking hell. Mám křeč, sorry. Už jsem na segmentu. 20 vteřin. Tak, dlouhá. Držím palce. Máš krásný To nápad. teraz dobré. Zkuste se držet toho prvního pořád aspoň. Tak, ale jdeme do toho. Dneska jde, Paťo. Nastup. Ano. Jede.
Jo, je druhá teď, je druhá, no. Dobrý, já jdu. Dobre, držíte sa. A on tu babu potáhne za sebou. A pořád jdete 30 zhruba, takže Draft tady pomáhá dost klidu za ním, no. Jo. Dva už odpadly od nich. Dva od nich odpadly. Jste tam teďka 3-3. Ozvěně před dvoma. Je to taky uvidí. Tenko, dojíždíme tě. Já vím. Pěkně, máš tam teď mezeru. Ty to tak udržíš dlouho a tak super. To nedám. Tak zvolni. Teď tak, jak to ujedeš zhruba. Dva už odpadly. Jeden jede si Aleš. Za Alešem. A dobrý. Měl za chvilku trošku zvolnit, takže jak se sjedete za Zdeňou, tak si budete moct pomoct. Máte tam mezeru na něj. Já nedám. Ten si je potom. Když na tebe Zdeňa počká, tak máš tam 6 vteřin na ně, na tu holku za tebou. Takže když na tebe Zdeňa počká, tak budete moct jít spolu. Uvidíme, kdo na koubek čeká ještě. Pohode. Ale nekecajte a šlapte. Aby ste vládali. To pěkně Na tom natrhaná. vrcholu bude ještě jeden kick, jo? Hej. To už je mierne a potom.
vypadá to, že ona čeká na toho druhého. Ta holka čeká na toho druhého. Dobré, dobré. No máš tam 10 vteřin, Pat, je to hodně. 11, má tam 11. A potom teď se volníš. To na mě asi zřejmě počkej, ať to si jdete spolu. Já nevím, kolik ještě nebudu. Ještě 500 metrů, potom bude volnější a polehčenky. No. 500 metrů trošku, potom bude to kopcom a potom zase ještě kopec. Tak. To dáte, dobrý ste už. V pohodě, Aleš to dojížděl, ty první dva teďka. No, jak to vydrží. Ale Teď se tam jich máš drží, trochu mezeru, ale... Ty vole, Milan mi píše, že snad moc Zdenka ti dojeme. Áno, pozerá tiež. Jo, mi tak to slovo. Nečítaj a šlap. Jasně. My ťa pozbudzujeme. Ešte ideš, už si na vrcholu skoro. Jsme skoro tam. Já potřebuji sílu i schopce. Budeš mať, neboj sa. Dáš turbo. Ty vole, ty mě sereš. No poď, už. Zatačka, poď trošku zvolnejšie a potom 7% kopec. 100 metrů potom už. Bylo by asi dobré, kdyby na tebe počkal ten Zdeňa, no. Ať jdete ve dvou. Protože tebe asi dojedu v tom sjezdu samotnou. Jasně, že jo. No ona asi ne. Oni na ní mají ještě dalších 10 sekund. Zdeně čeká, super, Zdeně čeká. Jo, já čekám. Máte 11 Mince, takže... od Milana Němce mi chodí zprávy. Jo, můžeš jet, už můžeš rozjet trochu. Tak mi došla zpráva. Dobre. Čekat za banem. Super, už jste dva. Děkuju. Pohodě. Tak zvolnejšie trošku a pom kopček. No a se to snaží taky teď dojet, zabralo na 5,5 a to ujedete. No, ona je lehčí než my, takže... Jasně, ona má 50 kg, nemá šanci. A pořád ještě jede do kopce, že jo? Ešte aj. Dobre. Vrcholový banér, ale ještě kousíček. Tak si to rozbehnite, aby vás to vynieslo najviac do kopca. Když se nechá dovést v klidu za ní, za tu přední. To vyhrál, Pat. Červený dres, pěkně, Pat. No to psalo 8,50, že předtím PR, tak dobré. No, nester, to jsou věci, jo. No teďka ještě ten jeden kick a máte to. Teď ještě Jo, pojďte ona full gas. nemůže dojet. Zaberte. Pojďte tady full gas ten kopec a pak už jedete jenom dole. Pojďte aspoň třeba 6. Ešte chvíľu. Mně se to zase netočí. Já nevím. Poď, ideš, točíš, pekne ideš. Mám tam asi 35. Jaký to ty? Jo, počkám ti. Pojď ještě za B, přes ten horizont. Pojď, už jsme přes za kopec. Teď za mě nasyp. Dobre, už to ide dole. Dobre. A to ty. Užíva metro. Jo, už můžeš jet, 20 můžeš jet. metrové. Ještě jedno cvakně. Už jdu. Super, ale až půjde ještě čtvrtá, možná o třetí to vypadá. Teď to udrží, to máš 20 vteřin, to je super. Jo. Ona jde sama, je lehučka.
Oni ju dojedou, ona tam má 6 vteřin na ně, oni jsou rychlejší, a oni jdou přechlepit za ním. Konec máte 23, že? Ještě jen dole. Jo, ještě 3,8 km. 24,4 dnes. Roste už to máte 13 vteřin. Krásný. Super. Nerozprávaj, dýchaj. Nerozprávaj. Mě se mi dívej na zadek a jeden. Zavri oči a šlap. Tak to nebo Zaskočte na volnobek, 8 stupňov. On mi ujede, když nepojedu. Já. Ale už to dojelo. Ale že jel třetí. Ty chlapi už dojeli. Ne, on dojel ty chlapi. Ne, on jel s těma chlapama, ale oni dojeli už tu holku. No, přesně chápa. Jo, halím to kopku, ať si odjedeme. No, máte tam 16 vteřin, no. Ještě zkuste zabrat těch poslední 3 kilometry. Ještě metr bude, no. Ta skupina pojede teď rychleji o něco, dole toho kopce. Ale že jim asi jenom vyset, no. Bude nejlepší. Já zkusím je svoje. Kopečka, já jsem těžký. Jo tak. Dobrý nápad s tím roller. To si nechajte na kopci. A už jsme si ho Do kopce. A to je jedno. Ještě už to máme jedno. No, dobré. Dobré, oni. A v klidu, máte 15 vteřin, ještě pojďte, jo, pojďte. Když budete držet 3,5, tak už vás nedojedu. 3,5, 3,6. Dopředu. Moc jim to netáhni, ale že? Jo, už moc jim to Nemáš kam netáhne. jet. Super, ma drž. Máš klid. Držte to na sprint. Teď vypadá, že to udrží. Dobre, teraz podradiť a maximálne otáčky do kopca. Já si No jo, utočím. tady, pojďte ještě full, tady pojďte ještě Zabrat. Okolí kopec. A tady s tím jeden blad. Poďme. Ešte trošku. Dobre, a teraz to už budeš rovina. A Zdeňo, zkus na něm počkat. Já počkám. Pak ještě pojď zaber, do toho draftku. Dobre, dáš to. To dáš, máš tam ještě 15 vteřin, to dáš. Hodně Oni to máme sice spoustu přeletěli teď. Ale to udržíte ve dvou udržíte. Aleš se v klidu vyveze. Dobre. Pojď, udržte ho. Já se přizkusím. Já takovou 78. To byste to jako chtěli vědět. To už se šetří na sprint. Tam je to v pohodě. Já? Tam to táhne Aleš. 2,7. No, Má tam ale díru? Nebo ne? má tam, nemá, Aleš jede s nima zároveň, se 3. Ale máte tam 16 vteřin, no, to už v pohodě. Ale teď tě dotahuje, teď dotahuje jeden, má tam 8 vteřin jenom, no. Ale povolil asi teď jenom 2, tak to možná utahneš. metrů. Jo, to máte, super. První, druhé a teďka ještě ale do sprintu a... Dej si tam nějaký sprint? Nechceš, nebo má to plnou? Nevím, za mě někdo vysí, já jsem mrtvý. Pojedeme vedle sebe, tak to má být. To mě určitě ne... Dej si to tam, mě už určitě nedojdou.
No to už ne, no. Ježiši. Takže mám brát na ten sprint, si myslíš. Záber. A je to vždy. Pojďme vedle sebe, ať vedle mě. Nekecej. Netlakaj to. Jsem Záber. ztratil TeamView. Začnu couvat, jej. Nebo to zabrzdím. Ježíš Maria. Choď, nechytaj slab. Já. Nechceš body. Ale co? Pojďme. Pěkně. To udržíš, aspoň to. Hezký. Zdenku, díky. Paráda. A Peťa to taky udrží. Takže první, druhé, kolik? Páté. 19. 1, 2, 5.